Ahoj, vítejte na mém kanálu, jsem Gonzalo. Jak se máte? Ahoj, já jsem Karolina. Vítejte u prvního českého videa. Dneska jsme se rozhodli natočit něco v češtině. Minulý týden jsme učili Mexičany, jak se zdraví česky, a dneska budeme učit Čechy, jak se zdraví v Mexiku. Typický Mexičan vždy pozdraví obejmutím a pusou na tvář. V případě, že jsou to dva muži, se vynechá ta pusa na tvář. A když jsem v Česku, zdraví lidi bylo těžké, protože jsme byli zvyklí zdraví obejmutím. Promiňte, já mluvím jen trochu česky. Já učím česky. Já jsem na druhou stranu byla překvapená přátelským chováním Mexičanů a musím říct, že zpočátku mi to bylo až trochu nepříjemné. Co víc, otázka, jak se máš? ¿Cómo estás? Je pokládána za část pozdravu, ale slušnost nedovoluje odpovědět jinak než... Estoy bien. To znamená, mám se dobře. Na rozloučenou se používá několik frází. Hasta luego. To znamená na viděnou. Hasta pronto. Brzy na viděnou. Adiós. Ahoj. Tak to je pro dnešek všechno. Pokud se vám naše video líbilo, dejte nám like a sdílejte. Napište komentář. Na viděnou. Ahoj. Na shledanou.